Ahoj, já jsem Fory a já vás vítám u druhého random vlogu na tomhle channelu a tentokrát teda kameru mám na stativu, protože se mi to nějak nechtělo držet a přece jenom jsem vevnitř v pokoji a prostě nejdu ven, ani za chvíli mám trénink, takže to musím rychle sfouknout, takže jsem to hodil na kameru. Ještě vypnu televizi, když už jsme takhle u toho, se jenom je to random vlog. Tak, OK. A mám pro vás pár informací. Jedna z informací je, že jste si určitě všimli, že už se prodávají moje trička. A vlastně prodávají se za 269 korun plus poštovní, který činí nějakých 80 korun. A samozřejmě odkazy máte v popisku videa, já doufám, že to tam nezapomenu dát. A úplně první tričko, nebo pro člověka, který si to tričko objednal jako první, tak jsem tam hodil i kartičku takovou a podpis. Mám to tady u sebe teďka, přebalil jsem to do jiný obálky prostě. A teďka v brzké době bychom se měli sejít a měl bych mu to osobně předat. A doufám, že z toho bude mít takovou radost jako já, protože to tričko nevypadá vůbec špatně. Fakt se mi líbí, já ho tady možná mám. Jakože moje osobní, ale ne, nemám. Takže vy ho neuvidíte, vy si můžete podívat na ty odkazy do videí, tam si na to kliknete, sjedete trošku níž a najdete si tričko Fory, je tam normálně Asakra a můj obličej jakoby kreslený. Tak každopádně jsem chtěl říct, že to tričko si samozřejmě každý může objednat sám, a nebo pokud byste chtěli teď mi někdo píše, moment, já to tady vypnu. Pokud byste chtěli vlastně i s tou kartičkou, co jsem teďka dělal, a s podpisem, tak mi napište, já vám to tričko objednám přes sebe a samozřejmě vám tam hodím ten podpis, zabalím vám to znova a pošlu vám to. Když budete nějak z větší dálky, tak vám to pošlu samozřejmě poštou, a když budete z nějaký blízkosti nebo z něčeho, tak za váma klidně zajedu a můžu třeba hoďku, můžeme strávit spolu, něco si pokecat a tak. Takže tady to je první tričko, oficiálně první prodaný moje tričko. Samozřejmě koupí tohle trička, podporujete nejen výrobce, ale i mě, protože výrobce mi potom něco dá. Já si k tomu nic nepřičítám, prostě je to cena za tričko a za potisk, já z toho mám potom provizi, když prodám určitý počet triček, ale ta provize není skoro nic, je to spíš pro vás, kdo chcete moje tričko, tak si ho určitě můžete koupit. Tak, možná jste si všimli, nevím, další informaci. Já si tady možná nesednu si. Možná jste si všimli, že teďka začaly zase trošku pravidelněji vycházet videa, tak já jsem si to tak nějak naplánoval a každou sobotu by měl vycházet díl Let's Rap. Každý pondělí nebo úterý chci vydávat Fast Skywars, ty jsem teďka nějak nevydal, nestihl jsem to. Každý čtvrtek nebo středu, teď nevím, kdy to tam bylo, moment, já si vás teďka vemu takhle do ruky teda. A můžu se tady podívat na svůj channel. Tak jinak takhle nějak vypadá můj pokoj, zrovna když mám bordel jako blázen, tak. A já se tady podívám vlastně, kdy vyšel poslední díl Emerilu. Vyšel před 5 dny a 26. srpna. Tak srpen. 26. srpna byla středa, takže Emeril bude vycházet každou středu. A plus ještě plánuju takovou sérii, která by neměla být z Minecraftu ani vlogovací, ale měla by být z trošku jiný hry. Ta hra se jmenuje Game of Thrones. A já jsem to viděl teďka u Toma z hry, hrozně se mi to líbilo, hrozně mě to už zaujalo a řekl jsem si, proč to nenatočit, takže určitě ještě plánuju tuhle sérii, zatím nevím, kdy se rozjede. To předem říkám, že fakt nevím, kdy se rozjede a jestli vůbec se rozjede. Zatím není nic jistýho, ale samozřejmě chtěl bych to točit. A to je tak všechno teda, to je plán, takže sobota Let's Rap, pondělí nebo úterý Fast Skywars a středa Emeril. To je plán teda. Doufám, že jste si ho někam zapsali. A jinak bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za účast na mým původně 9hodinovém livestreamu za 500 odběratelů, kde byl systém takovej, že za každý like přidávám 2 minuty a za každý odběr 3 minuty. Za ten jeden livestream mi přibylo 100 odběratelů a bylo tam asi přes 160 lajků, takže když si to vypočítáte, tak se doberete k nějaký určitý hodině a my jsme tam nakonec měli být od 1 do 10, nakonec jsem tam byl asi do 2:30, vím, že to mělo ještě dál pokračovat, ale říkali jsme si, prostě bylo tam 7 lidí, tak jsme se tak nějak domluvili, že nemá cenu, abych pokračoval dál a že ten livestream mám ukončit
a pokračovat někdy jindy. Takže čekejte ještě další livestream, který bude navazovat na ten za 500 odběratelů, možná už bude na Twitchi, možná ještě na YouTube, to ještě uvidíme a hrozně bych vám za to chtěl poděkovat, protože 160 lajků a přes 12 shlídnutí je úplně bombový pro mě. Úplně neskutečný a ještě jednou vám teda za to hrozně děkuju. Tak a druhá věc, za kterou bych chtěl poděkovat je, teďka vyšel poslední díl Let's Rap, myslím, že to byl, 8. díl to byl, jmenovalo se to Škola začíná a tam je, to se taky můžeme vlastně takhle podívat, tam je, já vám to takhle ukážu, 26 lajků a 27 komentářů, což je taky úplně super. Samozřejmě některé ty komenty, teď se mi to hodilo do úplně debilní barvy nějaký. Samozřejmě některé ty komenty jsou moje, protože jsem vám tam děkoval a tak, ale přibližně tam přibylo 16 nových slov, které jste mi dávali, což je pro mě 3 díly Let's Rap. Úplně bombový, děkuju vám za to, můžu dál točit Let's Rap, můžu si je přetáčet a tak. Tak strašně moc děkuju a 26 lajků na Let's Rap, super, děkuju. Tak, každopádně, teďka bych chtěl trošku častěji zase točit na tenhle channel, chci tady mít prostě pár videí, aspoň jedno video týdně, aby tenhle channel tolik nestal, přibyli nějaký odběratele, vím, že to není nějaký závratný číslo, je tady fakt málo odběratelů, ale to se dá tak nějak čekat, protože je to vedlejší kanál vlogovací jenom na random vlogy. A tím, jak vlastně chci natáčet aspoň jedno video týdně, tak doufám, že ještě nějaký ty lidi přibydou a že na to budete koukat stejně jako na můj hlavní channel, který teďka postupně mi přijde, že se začíná zlepšovat a je čím dál tím víc shlídnutí. A mě to hrozně těší. A to už je teda všechno, takže pokud chcete tričko, tak si ho objednejte dole v popisku videa, pokud ho chcete i s podpisem, tak napište mě na Skype, na Facebook nebo na YouTube, já vám to všechno zařídím. Tak, ještě jednou díky moc za všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dej like, koukni na hlavní channel, kup si tričko, koukni na Facebook, koukni na web a tak dále a ahoj.